Bourbon bohužel zemřel. Je to tak. Alaum raum om. Alaum raum om. Kastanej lepila stejom manta. Boom. Chan nám sám řekl, že bohužel už nebude moc jít s námi. Dámy a pánové, dobrý den, mé jméno je Tomas a já vás zdravím u dalšího videa na kanále Tomas Hraje. Toto video bude již po dlouhé době opět ze hry Metro 2033. Vzhledem k tomu, že to je pátý díl, tak by se dalo říct, že to je takové malé jubileum, ale to bych vám lhal, protože desátého dílu se totiž asi nedožijeme, protože samozřejmě tahle hra není zas tak dlouhá, aby to mělo tolik dílu, ale nevadí, vůbec ničemu to nevadí. Já se teď budu muset rychle schovat, protože já už s tímhle mám docela velké zkušenosti. Pokud se tady budu zdržovat docela dlouho, tak se může stát, že mě tamhle ti zmetci vzadu uvidí a to já samozřejmě v žádném případě nechci. Když už jsme u toho, já si po něm takhle hodím. Ne, tak ono to tam ani nedoletí. Tak nic no. Dobře, nabijeme si svou baterku a budeme si i hned moci shrnout, co se v podstatě stalo v minulém díle. No vidíte to, já jsem nechtěl střílet a přece jenom jsem je musel všechny zabít. No nevadí, tak aspoň nás tady nebudou otravovat. Ale zajímalo by mě, jak se mě mohli všimnout. Já jsem totiž tamhle stál, chtěl jsem... JAU! Wow. No tak už mě ví i ostatní. Já jsem totiž tamhle stál a chtěl jsem vám říct, co se stalo v minulém díle. A najednou... No to si... Ne. Bože můj. Oni sem určitě přijedou s tou drezurou. No to by bylo hodně blbé, no nevadí. Já jsem vám v podstatě chtěl říci, co se v minulém díle stalo, stál jsem si tamhle pokojně úplně v klídku, no a najednou po mně začali střílet. Jen tak z ničeho nic, no, jako, nevím jak mě mohli vidět, ale co se dá dělat, asi tím světlem, nebo já opravdu netuším. Granáta, no tak to si nezvykej příteli, ježiš on hodil, no to ne. Takže počkat, tady ho zabijeme, tak. To nám to akčně začíná. Nejdříve to začínalo krásně nějakým zpěvem. A takovými těmi ruskými písničkami. No a v podstatě teď se to dostalo do takové fáze, že tady střílíme a budeme muset zabít všechny ty ostatní rusáky, kteří sem v podstatě s námi přijeli. No, nevadí no, tak aspoň se jich zbavíme a nebudou nás tady vůbec otravovat. Ale jo, výborně, oni akorát zapli světlo, já jsem si myslel, že sem přijedou s drezurou a ono ne, takže aspoň že tak, protože kdyby sem přijeli s drezurou, tak by to dopadlo hodně špatně. Jo, takže mezi tím, co já tady pozbírám ty náboje po mrtvých vojácích, tak se vám pokusím opravdu a konečně sakramentsky už konečně říci, co se v tom minulém díle vlastně stalo. V minulém díle se toho nestalo v podstatě nic moc extra. Ne, samozřejmě dělám se legraci, stalo se toho snad vůbec nejvíce z celého našeho let's play. V podstatě hnedka na začátku toho dílu jsme viděli smrt Bourbona, respektive byli jsme svědky smrti Bourbona. My jsme ho ovšem nezabili, zabil ho jakýsi bandita, který s ním měl nějaké neuzavřené obchodní jednání nebo je obchodní podmínky. No zkrátka dobře, Bourbon byl takový zmetek, který si vždycky... něco půjčil a potom to nevrátil nebo respektive to nesplatil, takže měl docela velké dluhy snad u všech vůdců jakékoliv zastávky, ve které jsme se ukázali, protože pokud si vzpomínáte na to čtvrtý díl, to ne, třetí díl to určitě byl, tak jste si mohli všimnout v podstatě v tom třetím dílu, že jsme přišli do stanice Tržnice, no a v Tržnici v podstatě měl úplně stejný problém jako v tom bandickém území. Až s tím rozdílem, že z Tržnice se nám ještě podařilo utéct a z bandického území už bohužel nikoliv. No, samozřejmě, že jsme nebyli příliš dlouho sami, to jste mohli sakra, nestřílejte po mě, když tady mluvím. To jste si samozřejmě mohli také všimnout i hned na začátku tohoto videa, kam jsem opět vložil takový ten sestřih z toho dění v minulém díle, ale přece jenom je vždycky lepší si to ještě takhle skrnout slovně. Já jsem umřel. No tak to ne, dámy a pánové, to ať si mě nepřejou, rusáci. Tak, jak jsem říkal, vůbec jsme nebyli nějak příliš dlouho sami,
protože jsme i hned před našimi očima spatřili dalšího člověka. Ten se jmenoval Chan a doporučil nám, abychom šli s ním a neoplakávali Borbonovu smrt, protože nám v podstatě i on sám říkal, že to byl docela zmetek. No tak my jsme ho poslechli, protože co jiného nám samozřejmě zbývalo, a dopadlo to nakonec tak, že jsme s ním došli až do stanice. Teď vám pravdu nepovím její název, protože ten byl nějaký zvláštní. Samozřejmě můžete se podívat na minulý díl a podívat se na ten název stanice, ale v té stanici měli... Jak to mám sakra udělat? Já jsem zase umřel. No ale v té stanici už měli dříve v podstatě nějaký problém a... ten problém v podstatě dopadl tak, že ti mutanti a ta stvoření, která v tomhle metře žijí, donutila veškeré obyvatele té stanice odejít a ani nevím, kam se vlastně zdejchli. To důležité ovšem bylo, že jsme pomohli Chánovi v podstatě z nějakého toho průseru a... Sakra, kam se mám schovat? Pomohli jsme samozřejmě Chánovi z toho průseru a podařilo se nám odbouchnout tunel, odkud chodili veškerá ta monstra. No a já doufám, že Chán se tam ještě má dobře. Bohužel nám ale řekl, že už budeme muset jít sami, a to samozřejmě už vidíme teď, protože tady skutečně sami jsme a máme docela obrovský problém. Přece jenom kdybychom tady byli s Chánem, tak ten by to tady krásně vystřílel, a vzhledem k tomu, že je víceméně asi nesmrtelný, ale tak přece jenom nemůžeme se zase spolehat pouze na něj, ale asi by to vystřílel sám, no, myslím si, že ano. Tak by to bylo daleko jednodušší, ale nevadí. Chán měl ještě jednu zvláštnost, a to byla ta, že on byl součástí v podstatě nějaké jednotky vojenské. A ta vojenská jednotka právě chránila tu svou stanici, a vzhledem k tomu, jak už jsem říkal, že měli celkově nějaké problémy, tak celá jednotka zemřela bohužel a on byl jediný, kdo z té jednotky přežil. Díky tomu však měl nějakou takovou schopnost a ta souvisela s nějakou tou, já nevím, co to sakra bylo, ale nějaká, zkrátka dobře, jakási duchovská řeč, jo? Takže dokázal se dorozumívat s těmi duchy, což byli v podstatě ti mrtví vojáci, nebo duše těch mrtvých vojáků, které neměli v podstatě jak jít nahoru, a tak zůstali uvězněné tam dole v tom tunelu a zůstávají tam asi i nadále. No a díky tomu jsme přes ně přešli, to jste samozřejmě také viděli v tom souhrnu na začátku tohoto videa. Chan začal mluvit jakousi hatlamatilkou, no a ti duchové nám v podstatě uvolnili cestu a my jsme mohli projít! jo, úžasně, tak to se mi vážně povedlo. To byste nevěřili, na co jsem přišel. Vzhledem k tomu, že já jsem tady tu hru už dohrál několikrát, jak jsem samozřejmě říkal i v těch minulých dílech, tak jsem úplně zapomněl, ale to není poprvé, že tudy vede naprosto jednoduchá cesta. Takže v podstatě já jsem mohl jít pouze sem vlevo a nemusel jsem vůbec střílet a vyprchávat si tak, nebo spíše vyčerpávat si tak svoje drahocenné náboje. No nevadí, ono já bych je asi stejně tak jako tak později vyčerpal, protože, nebo vystřílel, protože prostě prostřílet bych se tak jako tak musel. Ale vy někdo jste mi psal do komentářů, že tahle hra jde udělat stealth akcí, ale je to prý hrozně náročné a je to strašná otázka času, protože já se tomu ani nedivím, abych řekl pravdu, protože opravdu tady, jakmile vás někdo vidí, tak stealth je hnedka v háji a... No to snad ne. Já jsem zase skočil dolů. Tak si to aspoň vyzkoušíme. Teď jsem zabil pár těch zmetků naproti nám a půjdeme i hned dolů a uvidíme, jak to bude lepší, nebo možná i horší, protože jsem dostal docela do stran od tady toho... od toho granátometníka! Ajajajajajajaj! No, tak to dopadlo podle určitě mých představ a asi nejlépe, jak to mohlo dopadnout. Bohužel jsem ale musel použít jednu injekci, která nám docela rychle zahojila, nebo zahojila naše rány, ale docela mě štve. Počkat, nezabil jsem tady někoho předtím. On se teleportoval. Nevadí, no, tak jsme zabili někoho navíc. Každopádně docela mě štve, že já takhle skáču vedle. To v té hře docela nedomysleli, že lze ve sprintu skákat takhle doleva. Ježišmarja, ještě tady mají trubky, já vám to ukazuju, jak se tady dá skákat a... No, tak to je dobře. A na druhou stranu můžeme si přece u metra stěžovat na nereálnost, protože tahle hra v žádném případě reálná mít nemá. Přece jenom jsou tady duchové a je tady v podstatě úplně všechno, co s reálností nemá vůbec nic společného. Ještě jsem zapomněl doříct v podstatě, co se v minulém díle stalo, rychle. Tak, to jo, tak teď jsme se schovali docela brilantně, ale musíme zase použít další injekci, nevadí. A kdo po nás střílel? Tamhle ten.
jenom jeden, že nám ubral takovýho množství HP. No, tak jako já bych se nedivil, přece jenom, když do nás vystřílí jeden zásobník, tak to bychom asi lehli všichni. Ale abychom se vrátili tedy k tomu, co jsme udělali v minulém díle. Jak jsem říkal, tak Chan měl nějakousi schopnost mluvit s mrtvými. A právě díky té Hatla Matilce jsme se dostali skrz nějaké ty duchy, kteří nám uvolnili cestu. A to je sakramensky potřebné, protože samozřejmě, když se dotkneme těch živých nemrtvých, když se to tak vezme, tak i hned automaticky zemřeme. Nevím, jak je to možné, samozřejmě vůbec neznám tu definici, asi to bude nějaká definice šílenství pravděpodobně, nebo něco podobného. Ale to důležité je, že zkrátka dobře, jakmile se dotkneme někoho takového, takže jakmile tady uvidíme prostě nějakou černou zrůdu, tak se jí prostě nesmíme dotknout, jinak zemřeme a budeme muset opakovat celý level odznova. Mně přijde, že svítíme docela málo a vzhledem k tomu, že Sony Vegas, ve kterém teď mimochodem stříhám, protože mám s Adobe Premierem docela velké potíže, v podstatě vždycky, když mě něco stříhám, tak mi to posouvá zvuk, ale nejsem jediný, kdo má tento problém, například i Adam Jicha, když se koukám na pár jeho vlogů, tak říkal, že s tím má docela velký problém, tady zabijeme pár těchto trápících se lidí. Takže jsem docela rád, že s tím aspoň já nejsem jediný a aspoň teď budeme používat, nebo teď spíše já budu používat na chvilku Sony Vegas a aspoň se s ním zase naučím, je pravda, že já Sony Vegas příliš v lásce nemám, ale aspoň mi tak neblbne jako Adobe Premiere. Tak, v minulém díle jsme vůbec úplně naposledy si také koupili, ježišmarja, oblek, který nám... Který nás víceméně chrání před jakýmsi poškozením nebo nějak tak, ale upřímně řečeno moc se mi to tak nezdá, ale asi jo, protože přece jenom kdybychom dostávali takovéhle množství ran normálně, tak bychom asi zemřeli i hned, jo. Samozřejmě měli jsme také na výběr ještě jiný oblek, ten byl jakýmsi oblekem tichosti, respektive pokud bychom chodili, tak bychom nebyli vůbec slyšet a byli bychom asi o pár procent rychlejší, ale s tou rychlostí, s tou si vůbec nejsem jistý, to bych vám lhal, kdybych to takhle říkal, ale to důležité je, že jsme si koupili právě ten oblek, který nás v podstatě chrání proti nějakému obrovskému poškození. Tak jako tak se nám ale dneska podařilo už asi třikrát nebo čtyřikrát zemřít, takže nevím, jak se nám to bude dařit dále, ale nevadí. Tak, to je asi tak opravdu všechno dopodrobna, co jsme v minulém díle udělali, nebo dopodrobna, spíše jsme si to jenom takhle dopodrobna shrnuli a takový ten laický souhrn toho dění jsme si v podstatě udělali na začátku právě tohoto dílu. Já osobně nevím, co by vám stačilo, jestli to mám shrnout vždycky takhle slovně, je to teda pravda asi na hodně dlouho a je to dosti zdlouhavé, ale na druhou stranu opravdu si všichni určitě musíte vzpomenout, co jsme přesně v minulém díle dělali a vzhledem k tomu, že tento díl, nebo respektive tato hra nevyšla už zhruba týden, stejně jako Elinor, tak by bylo dobré si občas takhle tou slovní podobou nebo slovní metodou shrnout to dění v minulém díle. Ale samozřejmě zeptám se vás. Stačilo by vám pouze shrnovat ty díly tím souhrnem na začátku a nemuselo by to být půl minuty, ale třeba minuta, to by záleželo pouze na tom dění v té hře nebo v tom díle a na to na délce toho dílu, protože samozřejmě třeba teď jsem dělal souhrn Felinoyar a tam je to asi na minutu zhruba, protože tam se to opravdu stalo spoustu a byl to asi vůbec jeden z nejrozsáhlejších případů, který jsme tam... No to snad ne! Abych to domluvil, Elinor, tedy ten devátý díl, byl vůbec snad nejrozsáhlejším a nejdelším dílem právě z toho našeho let's playe Elinor a tak bylo potřeba samozřejmě udělat ten souhrn trošku delší. No a abych tedy zopakoval ještě jednou tu otázku, stačí vám souhrn toho dění v podstatě takhle na začátku vždycky tím sestřihem pouze, anebo takhle slovně, je pravda, že to je, jak už jsem říkal, několikrát zdlouhavé, ale na druhou... Ne! Rychle heal. Oh, bože! Jak se mi povedlo přežít, to vážně nechápu, ale jsem živý a zdravý a to jsem strašně rád. Ježišmarja, co jsem to udělal. Wow, já přežil. A to už jsem si myslel, že to dopadne hrozně blbě. No nevadí, ještě že tak aspoň. Fuf. Enkem si zapneme, ne, nezapneme, já ji nemám, to je divné. Měl jsem mít vizi, tu noční vizi. Jo, podržením Enka, jasně, dobře. Máme roční vizi, ale ta není vůbec potřeba, takže si to samozřejmě i hned vypneme. Tak. Jak jsem tedy říkal, to slovní shrnutí je mnohem delší a zdlouhavější, ale na druhou stranu podrobnější a víceméně více si vždycky vzpomenete na to, co jsme dělali v minulých dílech, ale to už se teď opakuji, nebudu to opakovat asi po třetí, i když to už jsem možná třikrát zopaknul, ale samozřejmě opakování je matka moudrosti a já nemůžu za boha zabít v rokovnici takhle zblízka tady toho zmetka, který už je tentokrát tady mrtvý, super. Mimochodem, došli nám náboje do AKčka, za což vůbec nejsem rád, ale teď jsem snad něco sebral.
Ne, nesebral jsem vůbec nic. Tady mají všichni brokovnice, to je neskutečná pakárna tohle. Tak tady nic nebudeme sebrat a co pak to máme dál? Granát asi ale počkat, můžeme využít takhle pistoli. Já jenom doufám, že mě nezabijou, ty. Musíme zase použít lékárničku, máme jich 5, což je maximální počet lékárniček a budeme takhle muset na dálku tou pistolkou zabít. Jo, oni tam jsou 2. Ty nepřátelé, kteří 3, kteří po nás takhle hnusně střílejí, protože jej, musíme nabít. Samozřejmě asi daleko bychom nedošli, takže sakra, vylezte, tamhle někdo jde. No doháje, já se snad ani netrefím. To je hrozně křivá zbraň tohle. To je strašlivě křivá zbraň, já budu muset slíst dolů. Tady ještě si musíme sebrat si, no tady je zase brokovnice prostě, no. Já s brokovnicí opravdu nic moc nenadělám. Brokovnice nemám rád, já raději to AKčko, které prostě je automatické a střílí prostě rychle. A ta brokovnice, to je prostě prdlajs. No, teď už bychom to mohli teoreticky zvládnout, ale on by musel umřít. No, aleluja. Tak, tady máme ještě někoho, wow. Tak to byl docela Rambo styl. Dobrý. Sakra, kolik zásobníků chtějí, abych do nich vystřílel. Mimochodem, strašně se těším na Metro Last Light. Teď pokud jste viděli ten gameplay trailer, tak to vypadá naprosto úžasně. Ono víceméně vypadá to tak, že bude nějaká třetí světová válka, protože Rusáci se jaksi od jakživa vůbec nemají rádi s Němci a v tom metru to právě začíná docela hustnout a v tom Last Light to tak aspoň docela vypadá. Vůbec nevím, jak bude pokračovat například ten příběh s těmi černými mutanty nebo s těmi černými... to je drezura, to dopadne hodně blbě, pokud se mě všimnou, to jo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 j
No tak to jo, tak teď musíme teda hodně rychle makat takhle dopředu, aby se nás samozřejmě vůbec nevšimli, protože kdyby se nás všimli, tak by to dopadlo hodně blbě. Wow, viděli jste to? Ty jsou tak slepí. Tak, tady si zase vezmeme takhle náboje a už zase jedou, já raději zhasnu. A já nevím, jak se sem schovat, já jsem na světle. No budeme takhle. Jo, tak už mě viděj, no. Ty vole. Přes drezuru snad ani neprojdu. Jak to mám urobit? Dámy a pánové, já bych řekl, že jsem trošku v háji. Makej. Jo, jasně, takže jedna drezura po mě střílí a druhý člověk už neví, že po mě střílí. Super. To se vždycky samozřejmě hodí. No, tak ne, tohle jsem opravdu nemohl zvládnout. To nešlo. Tady to si pamatuju, tohle pasáž, ta mi vždycky dělala ohromný problém a už jedou, dobře. Tak budeme se muset někde zase schovat. Předtím nám to vyšlo a bylo to docela komické, ale tentokrát se... On je tady někdo? On žije, ty vole. No to je blbý, to je hodně blbý. No ty vole. A podívejte se, jo. Ten drezurář, ten je prostě nesmrtelnej. Můžeme do něj střílet, jak chceme. A nemůžu se trefit. To ne, to opravdu nejde proti tomuhle přístroji. Ještě abych se vrátil k metru Last Light. Ty vole, já mám dva náboje. No, tak s tím určitě uděláme spoustu paseky a zabijeme spoustu lidí. A ty vole, oni už zase jedou. Jak se mám sakra schovat? Schováme se sem. Počkat, to mě uvidí. Ne, neuvidí. Já už jsem si vzpomněl. Drezura funguje na tom principu, že se vás všimne pouze tehdy, kdy na vás svítí. Takže vy můžete svítit klidně takhle na ní, ale jakmile ona zasvítí na vás, když se vás prostě všimne to světlo, tak je ten problém. No tak to je úžasné. Tak, tady už někdo zase ovšem je. A to je ten největší problém, protože... No, musíme je prostě pozabíjet rychleji, než sem přijde ta drezura. Aspoň tady toho nahoře. Jo, a ještě toho druhého nahoře. A ještě ostatní dole. To dopadne hodně blbě. To dopadne sakramentsky blbě. To dopadne hodně blbě. To už o mě ví drezura? No to snad ne. Jo, ví. A střílí na mě, nevím ani odkud. Ty vole, já chcipnu. Počkat. Zkusíme ještě přežít. Já se takhle healnu. Tak, perfektní. No já si myslím, že asi neprojdeme, protože ta drezura opravdu bude hodně blbá, ale vyzkoušet si to můžeme. Přece jenom, proč by ne, že jo? Ne, tak to opravdu nejde, no a já jsem chtěl, počkat, nejdříve musíme zabít toho zmetka tady vzadu. Jo, je tady, už jsem si myslel, kde se schovává. Tak jo, prosím tě, umři už, jsi tak nudnej. Hele, ty se co jsem našel. Našel jsem schody a v těch schodech nebo pod těmi schody byly dva tito nepřátelé. Já doufám, že smrt těchto nepřátel bude navěky zapamatována jako určitě ta nejlepší z nejlepších a jedna z nejrychlejších, které se vůbec mohly dočkat. No a díky nim máme náboje do a...
Tak jo, pár nábojů do AKčka, ale to se hodí, 11 nábojů, s tím můžeme udělat opravdu velkou paseku a můžeme zabít aspoň jednoho člověka, protože přece jenom tady je opravdu 11 nábojů docela málo a kdybychom měli někoho zabít, tak těch 11 nábojů určitě moc nevyužijeme, ale přece jenom vždycky se nějaký ten náboj navíc hodí. Hele, už jich máme 17, to je výborné. No, já jsem chtěl mluvit ještě o tom metru Last Light, ale vzhledem k tomu, že já o tom moc informací nevím, protože samotní vývojáři toho ani moc neprozradili, tak není zase moc extra o čem mluvit, ale abych vám pověděl takovou tu svoji intuici, nebo takovou tu svoji prvotní myšlenku, když jsem viděl ten gameplay, mimochodem, pokud byste ten gameplay trailer chtěli vidět, tak se můžete podívat do popisku videa, kde bude, doufám, link na to právě na to video. A celkově z toho traileru prostě usuzuji, že se bude jednat o jakousi třetí světovou válkou, válku v metře. A víte vy co? Já se vůbec nebudu zdržovat a prostě projdu dál, protože ta drzura samozřejmě nemůže procházet přes tu barikádu tady. A teď jenom doufat, že mě nezabijou tihleti. Tak, no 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 tak. Kvéčko rychle, heal. Výborně, to jsme docela zvládli. Tak. Tamhle je ještě někdo, toho bychom mohli taky docela rychle zvládnout. Je, už u nás být drezura. No, to bude ještě zajímavé. Doufám, že nebudeme muset jít dolů a budeme moci chodit, nebo budeme moci pokračovat pouze takhle rovně. Ale já myslím, že jo, protože tam vlevo jsou potom schody a krásně nám to vyjde. Jenom ta drezura mě nesmí zabít, jo, ona na mě má docela velký dostřel. Tak rychle, šup, ano, jsou tady dveře, výborně. Aha, tak jsou to ty správné? Jsou to ty správné, dobře, tak ještě se půjdeme pro ty náboje tady, přece jenom ty se vždycky hodí, no a už tady nic není. Můžeme jít, můžeme se konečně vydat do další části kapitoly číslo 4. Aha, tak ještě ne, dobře, tak to už jsem trošku předvíhal. Tak, zadžimovali jsme si, jako vždycky, to je prostě taková součást každého dílu, pokud najdeme samozřejmě kytaru, a nic moc tady není, takže tentokrát budeme moci pokračovat. Да чего думать-то? Пристрелим красного шпиона и делов. Разве нам не надо вызвать гестапо? Пройдет вечность, пока они сюда доберутся. Кто будет следить за этой свиньей? Точно! Ладно, краснопузый, моли своему Марксу и Энгельсу. Если будешь молиться смешно, мы тебя прикончим быстро. Садистов. Они мучают жертву так долго, что успеваешь ее спасти. Ну что, парнишка, ты у меня теперь в долгу. Что-то ты не выглядишь как красный. Да это же жетон Хантера. Давай-ка я отведу тебя к мельнику. Ему все сам расскажешь. Так, двинули к броневику. Вау! Таки сте се так отпорне лекли. Já osobně jsem úplně zapomněl na ten moment a musím říct, že jsem se strašně lek, jak na nás vybafli ti Němci, a to je docela vtipná záležitost, protože v podstatě Rusáci dabovali Němce, jako jo, určitě záležitost k zasmání, ale teď se zase můžeme věnovat naší skvělé Metro 2033 hře. Takže dostali jsme se v podstatě do zajetí jako Bourbon, ovšem s tím rozdílem, že nás někdo stihl zachránit a upřímně řečeno vůbec nevím, kdo to je. Každopádně, je to jakási ozbrojená jednotka ruská. No a ti se nás zeptali, kdo jsme.
Samozřejmě, oni nám neřekli jméno, tak my jsme jim ho také neřekli, jsme prostě tvrdohlaví bojovníci, kteří si nestojí za tím, abychom se měli nějak různě představovat jmény. A vypadá to, že už jsou asi docela ostřílení veteráni, stejně jako Bourbon nebo Khan, protože si docela dobře poradili s německými nepřáteli a... No tady dobře, zatím zabili 3, že jo, to my už máme na kontě docela více mrtvých lidí, ale pojďme se podívat na kascénu. Na pulemet. Naděje, že umíš s ním upravlat se. No, bratři, udáči vám. O, jsme v kulometné věži. A to je opět naprt věc, protože v kulometné věži my jsme v podstatě ohrožitelní a můžou nás nepřátelé zabít. Ovšem, pokud jste samozřejmě viděli a nepřeskočili hned do další části hry, protože mě se tam moc nedařilo, tak v dresuře nepřátelé jsou nesmrtelní. Kdežto my ne, nás můžou skutečně zabít a je to opravdu docela na nic, ale tak co se dá dělat. Musí nám autoři hru docela vždycky a je to tak úplně vždycky, jakýmsi způsobem stížit. No, zahoukej stiskem E, dobře, zahoukáme. Aha, tak jenom B. No, to je houkání teda. Что вы тут делаете? У нас в расписании нет этого рейса. Ну, нас послали на передовой блокпост, гер-офицер. Доставить боеприпасы. Они уже получили припасы. Кто вы такие? Приказываю поднять забрало шлема. Стоять! Тревога! По машине! До збрання! Бум! Бум! Так, стрілай, боже! Виборне! Дякую тебе, Артёме! Так... No a máme tady masakr a konečně nějakou akci, která v téhle hře strašně chyběla. Je to teda akce v podobě Metro 2033, ale to vůbec nevadí, není to žádné Call of Duty, je to Metro 2033 a můžeme střílet, blablabla. Tak jo, není to zase taková zábava. Nevadí, nevadí. Tak, jo, aha, já jsem totiž teď začal střílet až moc, takže budeme muset počkat, než se nám zase nabije vzduch. A jakmile vyjedeme z těchto tunelů, zabijeme hnedka ty, co jsou napravo. Vylezte vy z metci proradní, nebo ne, zabijeme ty, co na nás střílej teď. Bože, bože, co to boklo? Nepřítel za námi, co je? Já bych řekl, že jsme asi prohráli. Mhm, dobře. A tak jo, akce! Bum, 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 bum. Tak jo, takže... budeme muset střílet samozřejmě a počkat, zezadu. Já koukám dozadu, ne? Tak dobře, koukám dozadu. Budeme muset nejprve zabít tuhle, nebo zabít, zničit tuhle drezuru. A nenecháme se samozřejmě zase... obstřelovat tady tou drezurou, takže zabijeme nejprve takhle, no přesně takhle, no a vidíte to, ty jsou snad nesmrtelný, až teď to bouklo, no. Naskriptovaná situace, samozřejmě, to pak nemá žádný smysl. Ale jo, dobře, tady aspoň jsou nesmrtelní i ti nepřátelé, to je dobře. Tak dobře, za námi, Arťome, tak jo, pojďme střílet, střílej, střílej, výborně, bouklo to, krása. No a teď by za náma snad nemohl být nikdo, protože oni v podstatě zabarikádovali tu cestu a... No, teď aspoň zprava. A nebo před náma. Ale jo, těch směrů ještě dost. Nalevo, Artiome, střílejme. Proč zastavuje? Bože. On chce, abychom asi postřílili všechny, nebo já nevím. No, tak šup šup. Jo, takže ještě tady někdo je. No, dobrý, jsou postřílení, pojďme. Jo, nepřítel za námi, jasně, takže my tady čekáme na nepřítele za námi a jakmile ho odboukneme, tak teprve vyrazíme. Mhm, to je inteligentní. Jakže se prosím tě jmenuješ, nejseš náhodou Gustav? To by docela odpovídalo. Wow, chlape, prosím tě. Ty chceš být další mrtvý na mém seznamu. Ale no tak. No tak jo, tak když si vylez znova. To je opravdu inteligentní věc, člověče. Vylíst takhle před drezuru, když je v ní Artiom a Tomas. No, to tak jako... tvoje věc, že jo. Jo jasně, já mám asi dostřílet tuhle blbost. Tak to už chápu. Proto jsme nejeli. Dobře, pokračujme. Vepředu. Střílej, Artiome. Tak, perfektní. To jsou vandráci. Tak, pojďte vy. Zmetci. Tak, pojďte. Ano, střílejme víc. No a je to, podívejte na to. Už to zase boklo. Teď by nás teoreticky už nemohlo ohrožovat nikdo, protože opět jsme zabarikádovali tento tunel. A jestli se někdo dostane dál, tak opravdu to bude asi nějaká magie, nebo já nevím.
Tak. Co to je? To je tank! Ježišmarja! Střílej! Nebo teda to asi moc... Jau! To asi nic moc tanku neudělá zrovna takhle střílet kulkama, ale prostě utíkej prosím tě. Gustave, šup šup. No tak, já vím, že na to máš. Hlavně si mákni. Já to tady protřílím samozřejmě, to je moje věc zase. Tak. Vepředu, já to vím moc dobře. Tak, střílejme, střílejme, střílejme. Nesmíme si zase nechat ale úplně vypumpovat zbraň, musíme ji nechat tak nějak nadusanou vzduchem. Nepřítel nalevo, dobře. Podíváme se doleva. No wow! Ještě že ho máme, Gustava. Já bych se vůbec... Mně by to snad ani nenapadlo se podívat dozadu. Za náma, já vím. Já vím, že je za námi. Tak. Gustave, zase nemusíš nám toho říkat tolik, jo? Bum, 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 bum. Ale no tak, jako už by to mohlo bouchnout. Jo, jasně. Tak co teď, sakra? Bože. No tak, vzduchu. Pumpuj. Udělali jsme 360, 360 a no krása. Teď to do nás ještě nabouralo, takže nás to... Hele, musíme to tady rozstřílet, tak. Jo, aha, dobře, tak budeme pokračovat tudy. To je určitě zajímavější cesta, Gustave. Přesně tak, zatočil se úplně úžasně. Napadlo ti to krásně. Jo, takhle, no, opravdu ti to napadlo krásně, člověče. To bylo jen tak tak. Mhm. Já bych řekl, že nás ještě něco čeká, Gustave. Je tady nějaký velký klid. No, samozřejmě, přesně tak. Zasranej buldozer. Jdem. Pif, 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 paf, puf, paf, pef, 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 paf, paf, pif, paf, puf, paf, pef, bem, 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 bem. Hele, ten... Jo, tak tohle ještě horší. On ten... Wow, ale no tak. Tref se do výstuží, vypadají slabě. Jasně, co jsou výstuže? Tohle jsou výstuže. No tak. Bum, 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 bum. Střílím, au, střílím do výstuží. Lidi, já střílím. No tak. Co jsou výstuže? Jo, už jsem to rozstřílel. Tak nevím teda, jestli jsem to udělal já nebo skript, ale to důležité je, že ten tank spadl. Výborně. Wow, vidíte ten detail, jsou v tom, nevím co to je, ty tam to asi nebude. Zkrátka dobře v tom železu, té naší, takové té krásné budky, ty rozstřílené kulky. Wow, to jsem v životě neviděl v téhle hře, ale je to krásný detail, to se mi líbí. To je moc pěkné. Jasně, Crysis to není, to se musí nechat, ale přece jenom vypadá to docela zajímavě. A ono to tam je furt? Počkat. Jo, jasně, my nemáme náboje, dobře. Tak, teď si to vyzkoušíme. Ale tohle už nefunguje. Aha, tak to je asi nějaký model přímo té budky. No nevadí, budeme pokračovat. Máme před sebou další kapitolu, nebo další část této kapitoly, a ta se bude jmenovat následovně. Dobře, takže nemáme stále další kapitolu. Tak až teď. Tak pořád ne. Bože. Vypadá to, že jsme vlezli do nějakého bandického území, i když samozřejmě bandická území takhle vypadají snad vždycky. A tenhle přítel, nebo spíše možná nepřítel, já nevím, měl asi docela velký problém. Ale nezemřel moc pěkně, určitě ne. Tve chlape, já bych se radši oběsil, ale on se tady prostě hladem zemře, třeba, já nevím jak zemřel a očividně mě to moc nezajímá, ale co už. Wow, super, takže 53 dalších nábojů, to se hodí. Tak, no tak až teď tady máme další část kapitoly. Та самое депо. После нашего боя с фашистскими дрезинами, нам казалось, что впереди нас уже не ждет ни... Почти приехали. Ульман должен ждать нас на черной станции. Осторожно! Пригнись! Дьявол! Понастроили всякой хрени! Гляди в оба, иначе башку снесет! Да уж, шутковатое местечко. В этих туннелях всегда будь начеку. Забудешься на миг, все, ты труп. Был тут случай. От парня только сапоги остались. Слушай, скоро мы подъедем к станции. Вообще-то она должна быть заброшена, но черт знает. Свет, там кто-то есть. Ах, сними его, Артем! Начинается. Надо скорее отсюда убираться. Напролом! Прячься за броней! Держись!
Ну нифига себе. Слава богу, у них дрезины не было. А то бы они достали нас в туннеле. Что это? Мутантское отродье. Они взорвали его. Левее! Это же депо. Сколько я слышал о нем? Кладбище поездов. Вот как оно выглядит. Упыри! Гаси их, а то мы на этом кладбище останемся! Dobře, takže teď si myslím, že je ten vhodný čas na to, abychom mluvili a ta Veverka umřela docela komicky, no. Ale co mě více mrzí je právě, je ten fakt, že, zemřel jeden z našich dalších přátel, ty vado. Ojojojoj. Wow, tak to je hodně velké štěstí. No, Artyom měl na začátku této části z kapitoly docela zajímavý proslov, nebo respektive vyřkl takovou zajímavou větu a ta souvisela s tím, že řekl následující. Doufám, že po přestřelce s nacisty už nás bude čekat pouze klidný zbytek cesty, ale to jsem se šeredně zmýlil. No a já bych řekl, že má docela velkou pravdu, protože už jsme tady samozřejmě měli další konflikt s nacisty a další konflikt s veverkami. Ale docela by mě zajímalo, co to bylo za druh veverek, protože to byl nějaký nový, protože tam po nás střílili jakýmisi zvukovými, co by to mohlo být, nějakými zvukovými vlnami a snažili se nás omráčit a jako docela jim to vycházelo. Ty vole, já jsem si ho tak lek. Fuj ho na něj, tak. A tady je další veverka, takže odsud rychle pryč. Já jsem se zase vybral špatnou cestu, měl jsem jít doleva, no tak já jsem si říkal, to je levá, pravá, no a nakonec jsem šel doprava, ale co se dá dělat. Tak jsem tady vlevo a wow, super, další část kapitoly, výborně, ta se jmenuje Obrana. Aha, tak jo. Právě jsem zjistil, že ten Gustav, jak jsem se ho pojmenoval já, se ve skutečnosti jmenoval Pavel. A ten člověk, který nás zachránil od nacistického zajetí, se jmenoval Ullmann. Takže od teď budeme říkat Gustavovi Pavel, respektive jsme mohli říkat Gustavovi Pavel, ale samozřejmě našemu zachránci budeme vděční a budeme mu říkat Ullmann tak, jak se má správně jmenovat, a ne tak, jak se ho budeme pojmenovávat my sami, protože Metro 2033 není zas tak náročný na jména, na rozdíl od Helly Noir, kde si skutečně musím pojmenovávat ty lidi já sám osobně, protože opravdu na ta jména já vůbec nejsem. Tak, tady uděláme surprise bitches, neboli granáda, tak. A on si z toho nic nedělá. Jo. A tohle bylo sakra co. Viděli jste to? Dobře, tak jo, tak to nám vůbec nevyšlo. Na začátku tohoto videa jsem mluvil o tom, že nás nečeká už příliš mnoho dílů ze hry Metro 2033. A jo, aha, oni jsou se mnou. A já jsem... Ladno, davaj suda, bystrej!
Но то знатно. В этих туннелях человека не часто встретишь. Поговори-ка с капитаном. Мы тут, знаешь, по уши в навозе. Я не знаю, какого черта ты сюда забрался, парень. Но лишние бойцы нам не помешают. Проход на станцию запечатан, пока там не закончится эвакуация. Готовься к бою. Можешь забрать себе патроны, которые лежат в схроне. Теперь ты один из нас. Наш отряд зовется «Дети подземелья». Друзья, мы должны продержаться еще несколько минут. Не буду врать, это будет трудный бой. Но подумайте о ваших семьях, которые остались на станции. Каждый монстр, который прорвется через линию нашей обороны, попадет прямо туда. Туда, где ваши жены и дети. И он их не пощадит. Мы не имеем права проиграть этот бой. Dobře, takže toto byli naši spojenci a já jsem tady po nich házel granát. Tak já se ani nedivím, že jsme potom umřeli, protože samozřejmě oni měli být živí a já jsem je zabil. Ale kdo to měl vědět, jo, tak no nevadí, tak teď už to samozřejmě víme. Zůstaňte v klidu. Dobrovolně, nedobrovolně jsme se přidali k oddílu Děti podsvětí a v podstatě právě teď se jedná o jakousi výpomoc. Dostali jsme se k nějaké stanici, já osobně ani nevím, jak se jmenuje. Mělo by to... Co se zase děje? Kruci písek, co to má být? No nevadí, my jsme přece jenom Arťom, takže my jsme vůči tady těm, jak říkali v minulých dílech, sračkám imuní. Ale očividně třeba tenhle týpek zrovna není, no. Spis ladce, příteli. Škoda, že tady nejdou zavřít oči, protože umírat takhle s otevřenými očima, to není vůbec nikdy pěkné. Tak, prý jsem si měl vzít ještě zbraně nebo náboje ze skladu. Tady je sklad, dobře, tak jo. Tady to máme, vyhylovat se nemusíme. Dobře, máme to hotové. Jak jsem říkal, tak jsme se dobrovolně a nedobrovolně zároveň dostali do oddílu Děti podsvětí. Momentálně probíhá evakuace v této stanici, takže my budeme muset těmto vojákům pomoci oddalovat útok nějakých těch veverek. A do stanice se dostaneme až tehdy, kdy evakuace skončí. Jo, tak jo, takže... No, hele, už tady je první veverka, dobře, s tím si poradí. Sakra, kdy tohle boje skončí, ale jo jo jo, dobrý, dobrý, vypadá to na další nějakou tady tu, jak se tomu říkalo, no přesně tohle. jak se tomu říkalo, sakra, epidemie, ne, nevím, jak se tomu říkalo, herdek. Anomálie, ano, tak se tomu říkalo, anomálie. Asi nás potkala další anomálie a jak jsme říkali, tak my jsme vůči tady té věci imuní a... Wow, on ještě také žije. Generále, prosím vás, neumírejte. Слишком много мутантов прорвалось через нашу оборону. Нужно предупредить Болес. Но я больше не боец, как видишь. Слушай, парень, ты должен найти нашу радиостанцию, установить связь с Болесом и поставить запись с сообщением об опасности. Вот она. Я готовился к этому. Удачи, братишка. Dobře, takže dovnitř prorazilo bohužel mnoho, mnoho, mnoho veverek a jak to vypadá pro generála, boj skončil, tak já bych ho nejradši zabil, abychom si od něj mohli vzít munice, ale to bohužel nejde. No a ta stanice byla docela pěkná, to se musí nechat jako. Jo, tak asi musíme jít tudy, dobře. Wow, to je masakr tohle. Ale jako, jo, stanice to je opravdu pěkná, škoda jí, opravdu velká škoda. No konečně jsem našel cestu, tyjo, já jsem ji tady hledal takových asi dobrých 10 minut, to bylo určitě. No a konečně jsem tady. Tato hra je strašně sice jednocestá, vůbec existuje to slovo? No zkrátka dobře, je hrozně lineární, ale když se zrovna objeví nějaká takováhle stanice, což je zrovna tenhle případ, tak opravdu vůbec nevíte, kam máte jít, jo. Wow, ale aspoň jsem konečně tady. No a já jsem chtěl mluvit celkově ještě o dvou věcech, které mě tady zrovna napadají. Samozřejmě v průběhu Let's Play se ještě vzpomenu určitě na několik dalších věcí. No a jedna z nich je ta, že jsem vám chtěl neskutečným způsobem poděkovat za to, že jste mi v podstatě doporučili knížku Metra 2033 a že jste mi také poradili, kde se dá zakoupit, protože já už jsem si ji koupil a mám ji konečně doma. A musím vám opravdu říct, je to úžasné počteníčko.
Дядя, дядя, вставай, нас всех съедят! Пожалуйста, вставай! Проснись, пойдем к маме! Ты говорил, что отведешь меня к ней, ну ты же обещал! Уходи, отстань от меня! Мама сказала мне не подходить к незнакомым! Вставай, дядя, тебе больно! Он не просыпается. Он умер, да? Умер! Как я теперь пойду домой? Ты отведешь меня? Я тебя не знаю. Но если я останусь тут, меня съедят. У тебя есть автомат? Ну ладно, тогда я с тобой пойду. Так и быть. А ты будешь из него стрелять по монстрам? Ну ладно, меня зовут Саша. А давай ты будешь стрелять, а я буду смотреть, чтоб сзади не напали. Ну как же я оставлю тут дядю? No, vidíte to, ani to neřeknu a už jsme potkali Sašu, což je takové dítě, které ztratilo svého strejdu, který je bohužel mrtvý a ten asi bojoval pro dobro právě tohoto chlapce. Ale je docela zajímavé, že zrovna jenom ten chlapec přežil, takže naším úkolem právě bude teď doručit naši zásilku, nebo spíše tuto zásilku, která nám vlezla na záda a díky ní máme docela dost omezený pohyb, nemůžeme například sprintovat a i to takhle hýbání je docela obtížnější, tak samozřejmě Saša něco váží, je to docela velký kluk, nebo možná holka, já nevím, zkrátka dobře, je to docela velké dítě, no ale to je tak nějak všechno, co bychom si mohli o Saše povědět, nebo... O Sašovi, já vážně nevím, opravdu nevím, jestli je to holka nebo kluk. Tamhle, kde? Tamhle, děkuju ti. Tak, ještě že ho máme, to jo, nebo jí, já opravdu netuším, jestli to je holka nebo kluk. Já bych řekl, že to je jedno, prostě budeme mu říkat on jako ten Saša. No a jestli to bude zrovna ta Saša, no tak se omlouvám. Prostě nedělali jsme žádnou prohlídku po hlaví, takže co se dá dělat. Dobrá, já jsem chtěl ještě tady mluvit o tom, protože opravdu nepodařilo se mi o tom promluvit předtím, protože skončila kapitola, nebo spíše část té kapitoly. Opravdu chci vám poděkovat za úžasné počteníčko v podobě metra 2033. Já, ale tyhle dotěrný mrchy jsou opravdu dotěrný. Kniha jako taková už mi právě dorazila domů, teď nevím, jestli jsem o tom mluvil nebo ne, ale tady zakoupil jsem si ji a dorazila mi právě domů. A... Dobře, dobře, ve skřínce jsou náboje, děkuju ti, tady, jasně, dobře, díky moc, tak, a teď už prosím tě, buď ticha. Má asi 495 stran, nebo 395 stran, to je, opravdu netuším, ale teď jsem na 9. straně a i tak jako tak je to prostě krásné počtení. Opravdu moc vám děkuji za to, že jste mi tady poradili, kde se dá zakoupit a že jste mi vůbec doporučili, protože aspoň takhle se dozvíme pár dalších informací, nebo spíše já, se dozvím pár dalších informací o těch postavách ve hře a celkově se víc vžiju do toho příběhu. Právě hnedka na začátku jsem se dozvěděl pár informací o Artyomovi. Artyom je takový mladík, teď už mu je asi nějakých 20 let, to opravdu už si nepamatuji. Každopádně jeho rané mládí v podstatě strávil pouze na povrchu a potom opravdu v strašně mladém věku už musel se svou matkou jít do podzemí, do metra. No a v tom metře docela prožíval krásné dětství. Ovšem asi ve 4 letech, nebo když se mu to stalo, byl takový krysý mor na té stanici, on totiž nežil původně na té stanici, ve které se probudil dneska, nebo v této hře, vůbec poprvé, když jsme se s Artyomem setkali, no a on žil v nějaké jiné stanici. No a ta stanice bohužel byla napadena krysami, nebyly to žádní monstra, nebo nebyla to žádná monstra, nebyla to žádná ta stvoření, která tady normálně pobíhají, byly to krysy. A ty krysy v podstatě byly takovým morem a nebezpečím pro všechny ostatní, pro všechny ostatní stanice. No ale přežili to právě pouze 3 z té stanice, a, nebo víceméně 3 muži a ještě 1 dítě. A ti 3 muži byli právě vojáci, kteří tu stanici chránili, ovšem viděli, že ty krysy prostě těch je opravdu hodně a tak museli strhnout. A jedna žena jim právě podala takové dítě, asi opravdu 4leté, no a to dítě byl Artyom. Takže to v podstatě jediný přeživší, kterému se povedlo takhle přežít ten krysí mor. A já nevím, jestli můžeme, můžeme projít přes vodu, výborně, tak aspoň takhle projdeme. A Artyom je vlastně jediné dítě, tedy, jak už jsem říkal, kterému se povedlo přežít krysí mor. Takhle vlastně ho i zachránila jeho matka, no a díky ní a
v podstatě díky těm svým statečným vojákům, statečným, ono i trošku těm zbabilým, ale vlastně díky tady té náhodě se Artyomovi teď možná dokáže povést ten úkol, který dostal od lovce. No. Teď jsme se ale někam dostali, tyjo, já než se opravdu vyžvaním, takže v podstatě celá kapitola úplně fuč, ale nevadí. Teď nám Saša říká, abychom se podívali nahoru, že je tam obloha. Budu slavný, viděl jsem oblohu. No, jako je pravda, že opravdu ty děti, které žijí v tom metru a celkově ty lidé, je dost možné, že třeba vůbec neviděli oblohu. Celkově v té knize se dokonce i píše, že Artyom je takový jiný oproti všem ostatním, je takový víc opálený, protože právě on ještě... Pomožte mě, můj Sašenka tam ostalce. Můj brat pověšal přivezti ho nazad. Počemu, dura taká, počemu sama za svým sačkem s ním nepošla? Zatím já pustil. Tak fajn, teď jsme asi slyšeli jeho matku a opravdu se jedná o chlapce, takže jsem vůbec nebyl na tom špatně. Je to Saša, jako ten Saša. No a ještě to chci dopovědět, vlastně v knize se píše, že Artyom je trošku jiný než všichni ostatní, že je takový opálený. A to je právě následek toho, že on žil nějaký ten čas na povrchu, tím pádem ho tedy slunce dokázalo ještě trošku vlastně ozářit, opálit a tak dále. Protože ti lidé, kteří se narodili už takhle v metru, jsou hodně vybělí, protože v podstatě nikdy se nedotkli nebo nikdy se jich nedotklo sluneční světlo. A tak dále, samozřejmě dokážeme si představit, jak by mohli vypadat lidé, kteří nikdy nebyli na slunci. Můžete se podívat třeba na film Elita ze střídačky, tam to bude docela dost patrné, protože tam je takový blázen blondětý, který se bojí slunce a je to docela vtipná komedie. Dobře, doručili jsme Sašu na místo určení a my už se konečně můžeme skákat, hýbat, běhat a tak dále, výborně. Спасибо, брат. Как ты сюда попал? Даже не представляешь, как много значит этот мальчишка. Меня этот человек принес на плечо. Без него отца нам бы не прожить. Я ему помогал монстров убивать. Если бы он потерял сына, его бы это убило. Мам, и нас всех заодно. Я небо видел. Спасибо. Aha, takže Saša byl docela zajímavý chlapec, protože jeho otec je nějakým vůdcem právě této smečky. Smečky, samozřejmě smečka jenom v uvozovkách, ale smečka, dalo by se říct, že smečky, no. Господи, бедный Серёжа, спасибо вам. Спасибо, вы моего сыночка спасли. Мне вам нечем отплатить. Возьмите хоть патроны. Ne, nebudeme sbírat munici. Odmítneme ji, protože byla to dobročinná činnost. Zachránili jsme chlapce a myslím si, že munici máme ještě docela dost, takže odmítnout. Opravdu nebudeme sbírat munici. Černá stanice není tak daleko odsud. Беда в том, что туннель этот ведет не в ту сторону, так что идти тебе придется поверху. Осторожнее. У нас тут объявились новые монстры. Фашистами называются. Они устроили себе укреппозицию в разрушенном здании прямо у выхода на поверхность. На площади есть подземный переход. Оттуда можно попасть на черную станцию. Ребята выпустят тебя наверх. Удачи тебе, охотник. Perfektně, takže naším novým úkolem je vlastně setkat se s Ullmannem v černé stanici. Evžen! Podívejte na něj, Evžen. No dobře, tak nebudeme se všímat vlastně těchto stejných obličejů, protože to vůbec není právě ten pravý úkol v téhle hře. Pravým úkolem téhle hry je v podstatě vbudit do hráče takovou tu správnou atmosféru, která v téhle hře má být. A to se myslím povedlo autorům úplně skvěle zasadit do hry. Tak jo, takže, jak jsem říkal, naším úkolem je setkat se s Ullmannem v černé stanici. Ovšem, z této stanice, která je docela hodně přelidněná, na to, jak je docela malinká, tak se z ní nedostaneme, nebo se do té černé stanice nedostaneme jen tak, protože v podstatě není sice moc daleko, ale ten tunel vede na druhou stranu, takže my budeme muset vylézt na povrch a z toho povrchu se právě dostat do černé stanice. Ovšem, na povrchu jsou nové potvory, jak sami oni říkali, nebo spíše jak nám sám říkal právě ten chlapík. A to jsou náckové, neboli samozřejmě také Němci. Uvidíme, jak to bude vypadat, protože Němce jako takové nikdo asi nemá příliš v lásce a kordy jsou na povrchu, že ano. Aspoň to bude větší sranda. Tak, dobře. Je to tu, dámy a pánové. Je to tu. Opět se vydáváme po druhé a také naposled v téhle hře na povrch, ale nechci moc spoilovat. Pojďme tam, vydáme se na povrch a budeme doufat, že nás jen tak něco nepřekvapí.
Výborně, jsme na povrchu, dostali jsme se sem trošku jiným vchodem než dříve, ale to vůbec nevadí. Dříve jsme se na povrch dostali z tržnice, teď jsme se sem dostali z jakési neznámé stanice, o které v podstatě vůbec nic nevíme, ale mají tam jakéhosi vůdce, který má svého syna velice rád. Tak, teď jsem mluvil trošku jako Android, ale co se dá dělat, já jsem si to musel trošku sformulovat v hlavě a doufám, že jsem to řekl smysluplně. Hehe, netopíři. Já jsem to chtěl střihnout teda, že takhle si nejprve nabijeme baterku, ale pff, když jsou ty netopíři, tak já jsem se jim musel trošku zasmát. Nevadí. V tento momentě si ukončíme dnešní díl. Přece jenom už si myslím, že je docela dlouhý, takových 30 minut to bude mít určitě, možná i více. Jako nejsem si vůbec jistý, na kolik mi to vyjde, protože někdy jsem hledal cestu docela dlouho, někdy zase vůbec, někdy jsem musel střílet, takže ono, jak se to sestříhá, ale těch 30 minut to snad bude mít určitě. V příštím díle se tedy podíváme na další pokračování kapitoly číslo 4. V podstatě projdeme si to asi jako v třetím díle, pouze ten povrch a potom si další kapitolu, tedy tou pátou, necháme na další díl. To znamená, že nás bude čekat ještě takových 4-5 dílů, uvidíme, jak to vyjde. Každopádně, abychom si to řekli na rovinu, tato hra má asi 7 kapitol zhruba, tak nějak v přepočtu, takže tato hra opravdu není nějak extra příliš dlouhá, takže těch 4-5 dílů nás ještě určitě bude čekat, ale jako myslím si, že to skončí asi na takovém 9. dílu, jo, těch 10 asi skutečně nedáme, ale uvidíme, protože ten povrch bude určitě jeden díl, to znamená 6. potom kapitola číslo 5, to by mohlo být na ten 7. díl, kapitola číslo 8, kapitola číslo 6, to bude, no, asi ten 9. díl, opravdu skončíme s 9. dílem, no, uvidíme, ale samozřejmě, uvidíme, jak to vyjde a uvidíme, necháme se zkrátka dobře překvapit. Takže pro dnešek to je tedy všechno, já vám děkuji za to, že jste zhlédli toto video, doufám, že se vám líbilo a pokud ano, tak ho nezapomeňte ohodnotit lajkem či odběrem, ale to je pouze na vás. Já se na vás budu těšit u dalších mých videí a doufám, že se u nich všichni shledáme. Prozatím se mějte krásně a ahoj. V tuláckém táboře nic není, tak proto tady nemůžu nic najít. Že mě to nenapadlo dřív. Jo, dobře, takže já jsem tady chodil úplně zbytečně. Nevadí no, tak Baronův bar, to bude další lokace, kam pojedeme.